Tak jo, jak se mi podařilo vůbec vyhrát a nebo nevyhrát, to se dozvíš v tomto videu, jdeme na to. Teď tam někdo skočil, pes na voru. Teďka to přijdeš, jo. Nepotápí se to. Se to potápí, že jo? Mám čas. Uhni! Uhni mláku. Tady tudy nikdo nejde. Vánoční dárky, kdo je najde. Pod stromkem. Lalalalí. Jo. A hop, nice, uchadlo. Jo, jsou teďka nějaký rychlejší, se mi zdá. Ha. Tak, vydržím tady nemůže. Jak ono to tady je? Jestli se to bude zrychlovat. Co to tam je? Prtuli, tak jo, jdeme do finále, hop. Je jo. Jeden se může kvalifikovat a vyhrát. No tak, ono mě to nechce pustit. Oh. Pojď. Ne, to je škoda. Oj. Oh. Yay! Yay! Šalala, kousek do cíle na kvalifikaci. Ne. Tady na to beraně jedlo tady. Pojď. Nestrkejte do mě naši. A co tady jako? Vyhraju poprvé. Yeah.
Wow. Uni. Kdo se po mně opičí? Nazdar, gausy. Přeju krásný Vánoce. No tak, můžu se postavit? Nový skin mě dropnul. Jeden pryč. Ne, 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 ne.